Achtung! Amtlich wird bekannt gegeben. Im Zuge der Fahndungen nach den Mördern des SS-Obergruppenführers Heydrich wurden Dům v Lidicích, vedle hřbitova. Byt u Kolaťáku. Jednopodkrovní místnost, vedle prádelny. Die betreffende Beweismittel wurden trotz Befragung ohne Mithilfe der Ortseinwohner erbracht. Dům v nově vystavěných Lidicích. Číslo popisné 110. Opět. Byt na kraji jižního města Slodží. Pohled z okna. Knihovna. Dětské hřiště. Kostelíček svatého Jakuba. Smích. Život nám přináší mnoho. Neopakujte stejnou chybu. Dojde ke stejným důsledkům. Moje jméno je Tamara a budu vás provádět tady celým procesem tvorby. Je to trochu netradičné divadelní představení. Možná nejste zvyklí na takový způsob tvorby. Bude to vaše především představení, kde vy se budete rozhodovat, co vás baví, co vás zajímá a co byste chtěli tam mít a v jaké formě. Jo? Paměť jsme my je divadelný projekt, který vznikl ve spolupráci s Teatr nad Edam z Holandska. Vlastně to projekt, který oni vymysleli a chtěli rozšířit po celé Evropě, takže my jsme takovou první vlaštovku, která to dělá mimo Holandska. Oni to dělají už víc než 10 let, že na Den památky oběti holokaustu, co je u nich 4. května, dělají takový upomínkové večery divadelný a rozhodli se rozšířit to po celé Evropě. Sběr materiálu bude právě vycházet z toho osobního setkání s pamětníky, kteří přežili přeživší holokaustu. Jo, takže na základě vyprávění těch pamětníků my budeme vybírat momenty, které vás nejvíc oslovily a dělat divadelní představení. To je jenom jedna z částí. Budeme hodně se inspirovat i uměním z druhé půlky 20. století a hlavně se budeme inspirovat vašimi impresimi. Co na vás nechalo největší dojem, co vás oslovuje, jestli vidíte souvislost s dnešní dobou, co vám to říká a tak. Takže hodně to bude pocházet od vás. Velmi nás zaujalo, jak se žilo především po válce a nejenom jim, ale i potomkům. Poprvé máme pamětníky, které jsou narozeny po roce 45 a jsou vlastně druhou generaci. Tak myslím si, že je hodně důležité se vyptávat pamětníků, jak se jim žilo po válce, jak se dokázali znova začlenit do společnosti a jak se nesli s tím traumatem a v jaký míře to trauma přenesli na své potomky. Já jsem s tím zpracovávala příběh paní Helgy, která si prošla koncentračním táborem ještě vlastně, když byla 19letá a potom, když se vrátila, tak skončila na ulici, byla vlastně na ulici se svojí maminkou a bylo to pro ní strašně těžké. Sice se potom vrátila do svého bytu, ve kterém i doteďka stále bydlí, ale říkala, že na jednu stranu to, že se vrátila do toho samého bytu, který měla spojený vlastně s tím jejím příjemným dětstvím, taky nebylo úplně jednoduchý, protože ty vzpomínky tam na ní všude vyskakovaly a o to horší to vlastně bylo potom ve výsledku. Kdy máte pocit, že přišlo to, že lidi se začali ptát? Lidi se vlastně vůbec nezačali ptát. Lidi se nezačali ptát, o Terezíně se nemluvilo, jako by to nebylo. A nakonec ještě začali ve světě se začalo říkat, pak byli ty popírači holokaustu a začali tvrdit, že se to vůbec nestalo, že jsme si to vymysleli. Začali tvrdit, že holokaust se vůbec nestal.
Takže teprve potom jsme začali, potom už jsme teda mlčet nemohli a začali jsme o tom mluvit. Mě nejvíc překvapilo ta samotná myšlenka nebo samotný to postavení vlastně celého toho našeho konceptu, že co bylo po válce, co bylo po tom návratu. Že já se musím přiznat, já jsem nad tím taky takhle nikdy nepřemýšlela tolik. Taky mě to nikdy jako nenapadlo, jaký ty lidi to musí mít potom. A pak vlastně Tamara přišla s tím, že zpracováváme to takhle a takhle. Ta paní Helga z toho byla nadšená, že je to hrozně zajímavý, že na tohle se jí lidi prostě neptají. A já to úplně chápu. Mě to taky vůbec jako nenapadalo. Já jsem vlastně odchován rádiem. Po válce moje tetička, co mě vychovala, o které se ještě potom zmíním, měla krystálku. To byla taková dřevěná bedna ve velikosti mlínku na kafu. Tam byl takový krystál, dva banánky, to se na to vraží, ještě ho mám schovaný. A pochopitelně tam a sluchátka vysoko omova, 2 kilo ohmy to mělo, jo, pro vaši informaci. Byli citliví. Dneska ty sluchátka jsou 16 až 60 ohmů. A to vlastně vy víte. A jako dítě zvědavé, to je buď laděno kondenzátory, to rádio, a, nebo cívkama. Tohle bylo cívkama, no tak jsem zatáhl za drátky a drátky jsem rozsypal, ale bylo po poslouchání krystálky. Pan Jiří Petin říkal, že vyrůstal v bytě u koláťáků, vyrůstal se svojí tetou. Byl to jednopodkrovní byt vedle prádelny a on vlastně do té prádelny chodil hrozně rád, protože ho tam koupala jeho teta a on od té doby hrozně měl rád, si oblíbil vodu, potápění a vlastně všechno spojeného s vodou, takže to podle mě tam chtěli nějakým způsobem dostat, nebo jsme chtěli nějakým způsobem dostat. Život přináší mnoha poučení, ale většinou na něj nereflektujeme. A taky ti pán, to jsou důsledky, které si potom slízneme. Bohužel, jak jsem říkal, se laví. Je to důležité vědět, abychom neopakovali to, co se stalo a abychom měli nějak všeobecný povědomí o tom, jaký chyby se děly, ale obecně jako díky vlastně, proč tady teďkon jsme, jaký události za naší historii stojí. Pan Jiří tam taky mluví o tom rádiu, že tam hraje rádio, jo? Že je tam vlastně. A celý ten příběh možná se dá odvyprávět v tom, přicházet do toho frontálního, jako z toho koridoru, dopředu. Jo? Možná vlastně... Dorotka už může začít to číst? To si myslíš? No. Ne? Tak Dorot, pojď prosím to číst, ten svůj text. Děkuji. A pomalu. Rozbitá svíčka. Peníze a doklady. Šnel, šnel. Los, los. Muži do Horvátova statku. Všichni na lehko, jídlo prakticky žádný. Rohlík do ruky, leželi na slámě. Třetí den přišlo odtrhávání dětí od matek. Chaos. Střelba do stropu. Maminka týden po 6 nedělí. Život nám přináší mnoho. Neopakujte stejnou chybu. Dojde ke stejným důsledkům. Celavý. Ano. A jak ty budeš proházet skrze to mokré prádlo, vlastně prodírat se jím a budeš nosit ty cihly a jako poslední cihlu vlastně přineseš to rádio, který má opravdu stejný míry jako ta cihla a dáš ho taky na okno a ono začne hrát právě to hlášení o pálení lidic. A do tohoto hraní, které bude v němčině a nebude tak nahlas, bude mluvit Vojta jako Jiří, jo? A skrze Dorotku se bude promítat právě tady ten obraz toho těch soch v Lidicích. Tady všude byly naleštěné parkety. Uprostřed perský koberec. V ložnici předložky, které ručně utkal dědeček Ludvík. Na stěnách obrazy v obdobných rámech. V rohu stála vysoká kamna.
Topilo se v nich koksem. Zde stál velký kulatý stůl. Polstrované židle. Knihovna. Psací stůl, který se dal zavřít sklápicí deskou. Tam jsme měli piano. Vedle vitríny s vystavěným porcelánem. V ložnici jsem spala s rodiči. Má postýlka byla přímo tady, pod oknem. Měla růžovou ochranou síť. Na stěně nad ní visely figurky 7 trpaslíků. Každý večer jsem uložila všechny své panenky ke spaní. Pokoje byly propojené dveřmi. Mezi nimi jsem měla houpačku. Skoby na její zavěšení je to jediné, co z našeho bytu zbylo. Vy jste se vrátili? To jsme nečekali. Omlouvám se, ale tu vázu jsme asi někde ztratili. Nezlobte se. Ty obrázky jsme museli vyměnit za jídlo. Také jsme měli hlad. Jednou jsme museli do krytu a na plotně mi zůstaly knedlíky. Naštěstí poplach skončil včas a nerozvařili se mi. Ale jaký jsem měla strach. V kuchyni stál kredenc, jídelní stůl, židle a šicí stroj, na které maminka pořád něco šila. Útulnou atmosféru dotvářely záclonky, ručně tkané dečky a ubrus. Zachovala se jedna moje kresba z raného dětství, kde jsem to všechno zobrazila. Už tehdy jsem malovala, co jsem viděla. Před válkou, po válce, mezi tím holokaust. Hejte, mě bylo těž 15,5. Ve škole se ke mně chovali ty děvčata jako velice dobře. To jo, i mě pomáhali s učením, ale stejně já jsem se snažila jim přizpůsobit, ale já jsem neuměla být taková, jako oni se smát, nebo ten, chodili do tanečních, jo, to mě připadalo směšný. Ale my jsme v té době my jsme byli šťastní, že je po válce a já jsem chtěla být nějak užitečná tady v té společnosti, nějak se zařadit, takže jsem vstoupila do svazu mládeže. Jezdila jsem na brigády, chodili jsme někde skládat někde v nějaký vagóny s uhlím, nebo co, jezdila jsem na zemědělský a na lesní brigády, jezdila jsem na stavby mládeže. My jsme to všechno, jak byste asi na to reagovali dneska vy? My jsme to tam bydleli jsme za dost špatných podmínek i za špatného jídla. Pracovali jsme bezplatně, my jsme to dělali zadarmo. No a my jsme byli nadšení. Tenkrát jsme byli šťastní, že je po válce.
A věřili jsme, že stavíme, že budujeme nový, lepší svět. No, tak ono to časem vypadalo zase jinak, takže jsme časem vystřízlivěli. Vzpomínky, lidice, rozbitá svíčka, peníze a doklady, šnel, šnel, los, los. Muži do Horvátova statku, všichni na lehko, jídlo prakticky žádný, rohlík do ruky, leželi na slámě. Třetí den přišlo odtrhávání dětí od matek. Chaos, střelba do stropu. Maminka týden po šesti nedělí. Odjezd do Terezína, do malé pevnosti. Děti nad jeden rok do lodě, děti pod jeden rok do kojeňáku. Starší děti utěšovaly mladší. Ve dvou místnostech na betonu. Korespondenční lístky příbuzní. Lest. Ženy do pracovního tábora. Muži zastřeleni. Děti poslány na převýchovu. Cinkání lžičky. Obsah jejího korespondenčního lístku. Mýdlo. Teplé punčochy. V říjnu roku 42 by bylo 11 let. Zvoneček z jejich sáněk má dodnes u sebe. Kdyby byl jen o jeden rok starší, tak je na pomníku taky a ona by jej držela za ručičku. Zvuk pokládání hrnečku. Dům v Lidicích, vedle hřbitova. Byt u kolaťáku, jednopodkrovní místnost, vedle prádelny. Dům v nově vystavěných Lidicích. Číslo popisné 110. Opět. Byt na kraji jižního města s lodží. Pohled z okna. Knihovna, dětské hřiště, kostelíček svatého Jakuba. Smích. Život nám přináší mnoho. Neopakujte stejnou chybu. Dojde ke stejným důsledkům.
se laví. Achtung, Achtung! Amtlich wird bekannt gegeben. Im Zuge der Fahndungen nach den Mördern des SS-Obergruppenführers Heydrich wurden einwandfreie Hinweise dafür gefunden, dass die Bevölkerung der Ortschaft Lidice bei Kladno. Osud byl ke mně víc než milostiv. Mně se to více mě vůbec nedotýkalo. Měl jsem tu tetičku, to znamená, měl jsem střechu nad hlavou, měl jsem paradonu, co se týče hygieny, a my jsme tam nějaké dvě postele, kredenc, tam byly nějaké příbory, byly tam ty kamna. A my jsme tam měli takovou malinkou krátkou přecíň, trojhelníkovou. A do dneska si pamatuju ještě, že tam byly dveře do té místnosti a tam byly takové skleněné tabulky a dvě byly rozbitý a byla tam nějaká lepicí páska. A tetička mě vyprávěla, že když byl atentát na Heydricha, tak pochopitelně všecko, co mělo nohy, se hledalo atentátníky. Aha. Takže byt po bytu, no a pochopitelně tam byl se těch úzký malý prostor a oni jak tam měli ty pušky nebo ty samopaly, no tak by to rozbili, no. Ale, takže to je památka po tom, jak Němci hledali atentátníky na Heydricha. A vidíte, nakonec český člověk to prásknul. Im Zuge der Fahndungen nach den Mördern des SS-Obergruppenführers Heydrich wurden einwandfreie Hinweise dafür gefunden, dass die Bevölkerung der Ortschaft Lidice bei Kladno dem in Frage kommenden Täterkreis Unterstützung und Hilfe leistete. Die betreffenden Beweismittel wurden trotz Befragung ohne Mithilfe der Ortseinwohner erbracht. Die damit bekundete Einstellung zum Attentat wird noch durch weitere reichsfeindliche Handlungen unterstrichen, wie Funde von staatsfeindlichen Druckschriften, Waffen- und Munitionslagern eines illegalen Senders sowie bewirtschafteter Waren in größtem Ausmaße.